Ahoj dár, zdravím všechny Adamovce a Adamovkyně, jsem tady společně s Matějem. Ahoj. Hrajeme Survival Games a začínáme. Pulling. Jinak tým nejsme tentokrát, tady Darty ho zabiju. Fakt? O, mám dřevěnej meč. Tě zabiju. Dítka. Fakt? Já mám taky. Na mě čurli, věsí. Tam máš. Tady. Kde je mír? Mír. Díky. Mír? Jo. Tohle bude kratší video, tady se budeme jenom zabíjet. Pojď, do nich pojď. Pomoc! Pomoc! Bum, pozad. Hezky ty! Výborně, výborně. Mám kamenej, mám ten. Kolik máš životů? Celý. Dobrý. Já mám zlatý jabko, na, tady máš dřevěný meč, máš? Já mám kamenej. Já mám taky, kámo, pojdem. Schováme se. Hej, ty dentička jsou fakt dobrý, jako. Jo, jako. A nemáš jídlo nějaký? Melou. Jo, aha, tak pojď. Jsem se asi zapomněl koupit chleb. Já chci dít meč. Se mnou? Ne, to ne, my bychom se nezabili. Jednokrutí. My bychom tam jenom stáli, jako by stáli, nezabíjeli bychom. A pak bychom vyhráli oba dva, víš. To... Nepřejste. Možná nějaké video ze Survival Games a z Bedwarsu bude na mém kanále. Jo, možná. Matěj Berthold. Berthold. Já teď mám jenom... Jo, pozor! Pomož! Zabli mě, pojď dáš ho! Hezky. Pojď. Máš moje zlatý jabko? Jo. Dobrý. Hej, já mám brnění, vem si nějaký. Kalhoty jsem měl. Kalhoty jsem měl. Já jsem ho možná. Jo. Tak já ti budu říkat. Já mám i přilbici. Ti budu říkat, já? Hele, pozor. Vyjdi ven. Kam? Kudy? No to je jedno, vyjdi ven. Ne, on zdrhá. Ne, pozor, vyjdi ven, dělej. A kružovýmu stánku běž. Ty jsi tu přišel, ty jsi šel na druhou stranu. To je jedna. Tak asi jo. To je jedna. Vidíš mě? Jo, vidím tě. Pojď, to je regenerace, kdybys měl málo životů. Pojď tady. Teď mám lepší výhody. Srotně mi kůži. Už já... Hej, ten kamen je hodně dobrý. Počkej, já si předám. Mám si nic za ty jabko. Nebo ještě ne. Ještě ne. Když tady se nejde přitahovat prutem, to jsem nevěděl. Já si mi za tím melou, ne? Můžeš mi jíst melou? Pojď by za nesněst. Neptej se. Myslím, jak mi to doplňujeme. Je to, že se nejde přitahovat tady? Puta. No, no. Mě pitomí. Počkej, tady pojď a tady jsou schody. Jo, já vím. Ty vítáš, já tě vidím, ne. Já jsem tě sedl. Já jsem schody nahoru, jo. No, jsem tu. A tady by měla být jenom čas. Kde? Třeba tady je díra, no? Musí tam být. Tady je díra. Jo. Ale nemusí jako tam být, nevím, jestli tam je. Kde? Ale tady je torčka proti tím tady. Jo tady, jo. Jak se tam dostat? Je, já jsem se bak. No já už vím, jak se tam dostat. Ti koupím meč, chceš? Jsem se bak, dobrý. Hodil by se mi flames, ale tady nemá, jo. Kdy bude regenerace čestek? Za dlouho. Já nevím, čemu je tady v tom, jak se jmenuje, Survival Games, to, tyhle ender chestky, když se nedají ani otevřít. Dá jenom, že bych musela rychle. Tu chest, asi už je to otevřený. Co to je? Předobně. Na, dostal 3 stejky. Jo. No, to jsem ti koupil já, jo. Utratil jsem za to všechny peníze, tak není záš. Jo, díky. Vlastně si jeden. No, nech to už. Pojď. Kudy? Můžeš rám, jak chceš. Je, počkej, dá se dovnitř nějaký. No, nevím, jestli na dvojice jo, ale na jedničce a na trojice jo.
to vím, jako. Ale jako na tady, kdybych se teleport, tak nemáš šanci, že jo. Kdybych měl Enderperlu, no. Ty vogy, abych tady stále, jenom bych viděl. Je za 15 minut ending game, jako to se jako vypne hra, nebo no, Reddit match. No, vypne se hra. A já jdu na nějaký hráč, jako. Tak pojď doleva. Tady do té chodby. Počkej, já se kde jsou nějaký hráči. Hej, kolik nás je ještě? 6. Tady doleva nebo doprava? Doprava. Jako tam mám skočit do toho. Doprava. Tady? Jo. Vidím, že doprava. To je někde česká. Tady, hele. Flames! Asky. Kámo. Počkej, stůj. Ještě tady je jedna. Jde. Otoč se. Rovně. Ot ještě víc, no. Ne, doleva, doleva, no, rovně. Rovně, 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 doprava. Doprava. Za to červený. Doprava, za to červený. Doprava, doprava. No. Yes. Kámo, dobrý. Ježišu. Já ti je nedávali. Letvar svěžnosti, ten si docenil. Ne. Ne. Až bude deathmatch. Všechno až bude deathmatch. Oblej ti trika. Oh, ale já jsem byl borec. A tu bombu si nech, jo? Ty je tyčko. Jsi první. Hele, stůj, viděl jsem hráče, kámo. Kde? Čekej, kde? Ještě nevidím ani mojostu. No, to já viděla už. Zase. Chraň mě, chraň mě. Nebaj, nebaj. Tady ne. Česká, co jenom staru? To si dá ve skákac. Dva. Ukaž. Kudy? Čekej, já to zkusím si zazená. Měla by. To se nám dostane. Jo, už vím. Počkej, pozor. To jsi ty? Jo. Modlím se, že jo. Máš v ruce Flames. Jo, dobrý. Vy tamhle česká, tam jsou dvě česky. Tě budou vybraný na 100 pro. Na 100 pro ne. Nejsou, no to není normální tohle. Prahaj si jet. Ty vogy. Přebec se jako dělej. Mám. Železnou. Jo, beru si železnou. Vem ty diamanty. Čemu? Ten diamant, no, nech ho tam. Tady ještě tu druhou. Pojď. No, jedna je vybraná. Není vybraná. Ne, to se je takhle zraděná. Tam je hráč. Kde, kde? Kde jsi? Tady je hráč. Jděr ty. Jdi na něj. To sundáš, kámo. Polož bombu, ne. Ježíš. Jsi mrtvej. Polož bombu. Covej, pryč. Žiješ? Jo. Sně si ten. Steak. Hej, jeden. Dobrý. To doplní život, že jo? Mhm. Má jsem si zlatý obkladáč. Ne, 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 vůbec. To až bude tlač. Jo. To až bude tlač. Počkej, tady není tuhle. Jo, já ještě rovně. Ne, otoč se. Celý se otoč. Tak, rovně. Pořád rovně. Dí tu meč! Sně si jablko. Ne, ještě. Sně si jablko. Ne, mě se to seká, kurník. Jej, tak ne. Tak to je konec, jdem ty. Pojď. Ještě ne, ještě za neměl jíst, ty si pako. Pět. Nic nejes. On má diamantové. Sně si to, vypij si tyhle tvary, dělej. Ne. Pojď, jdi do nich. Pojď, ty dáš. Pojď, mistře. Pojď, sunáš ho. Dělej. Pozor, má už jenom jeden životek, dělej. Pozor, je mrtvej. Fakt. Vyhrál jsi? Nežije. Pojď, sunej ho. Pozor, má zapalovač. Jo, neboj. Pojď, máš ho. Ne, já jsem ho netrefil. Dobře, ty foky. Má diamač. Ten vyhrál, kámo. Vyhrál jsi! Jider, ty vyhrál! O, ty jsi vyhrál! Kámo, ty jsi vyhrál! Shit. Tak to je krásná hra. Congratulations. Congratulations. Ty má nejzlovit. Hezky, ale hezky. Díky, že jsi mi radil. Pojď, Arabic 3, začíná to. Starting. Hej, díky, že jsi mi poradil, kámo. Kup chleby. Oh, dej to, show. A dvakrát klip. Třikrát. A dvakrát. Ježi, ty jsi pako. A pořád mám 145 peněz. Já ti dám, mám 15. Dej to.
Pojď, 4, 3, 2, 1. Pojď, hrám. Ježiš, já místo Včka klik to. Kvík. Máš věci? Jo. Ale, nic. Pojď, dám ti to udělat. Kolik máš chleba? Dám ti čespelej. Kolik máš chleba? Nula. Hoď mi tu Andry Česku, to je na nic. Pozor, má face, pozor. Ježiš, zrej. Zrej, kámo. Chceš dát Česku? Dobrý, čespej. Dobrý. Stůj, stůj. Jsi za mnou? Stůj. Hoď mi to, hoď mi tu Andry Česku. To je na nic. Pojď, pojď za mnou. Dělej. Chceš česplej? Musíme utíct. Chceš česplej, aspoň. Pojď tady. Dělej. A pojď shift, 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 sem. Dobrý. Tady přečkáme chceš, to. Chceš, já ti dám česplej. Ne, hoď tu Andry Česku a drž shift hlavně. Ne, to nejde. Nesmíš ty, že tu za shift, víš? Tak, hodí. Super, dík. Tak, k čemu to je? Na nic. To je tak dobrý. Držím shift. Jo, drž. Teď ale držím. To je. Ona nejde vidět. Promiň, promiň, co jsem nechtěl. Dobré. Hej, kde je? To Česka. Tady má být Česka. Hej, kde je? Tady se měla vygenerovat Česka, já ji chci. Já ji chci. Chceš Česplay? Jo, naval. Tady měla být Česka, k sakru, kde je? Tady máš. Dík. Dám. Pojď. Já mám jen kořenou velmi, ty máš kroužkovat brnění. Je, pojď, dělej. Tam je hráč, to jsou náma. Rukoma? Jsi za mnou? To leva. Jasně, že rukoma. Co? Nic. Pojď. Už myslím, že tam jsou věci kurní. Je tam něco? Ne. Kudy? Jdeš za mnou? Jo. My natáčíme? Jo. Aha. Hoříš, kámo, hoříš. Neříkej. To seš. Jo. Ty jsi pomalej, kámo. Hej, ty jsi pomalej. Dáš? Jo. Tady druhá. Nechý, nechý. Proč byl propečený steak? Jo, mám steak. Ten za mě bude hodit, až tě nezabiju. Proč by bys mě zabíjel? Protože tě zabiju. Chceš vyhrát Deathmatch? Jo. Hej, jak těm ti to je? Deathmatch vyhrát. Počkej, pozor. Tady, no dobrý, seš tady jenom. Tak pojď. Už nás je jenom 6. Tam je hráč, pozor. Dobrý, nechal. Nech obejít hráče. Jinak nebudu mít meč. Pojď do něj. Dělej, pojď. Čekej. Pojď, jdi zleva, jdi zleva. Pojď, má meč, zdrej, zdrej. Pojď tady nahoru, tady nahoru. Nahoru? Úplně nahoru. Tady jsem. Jo, tady na drž shift, aspoň ti si to na jiném místě. Mám dva mám dva meče, kámo. Dřevěný, víš, kde jsem já? Jo, vím. A tam mám krásnou, ale rozhlednu. Shit. Hej, co je lepší? Nejde do mě. Nejde nahoru. Pozor, ty jsi umřel. Ježiš, já jsem si šel. Ty jsi mečem, kámo. Yeah. Máš to prohraný. Nebo já ho zabiju. Ježiši. Máš prohraný. Kámo, dobrý. Hej, zlatý je strašně špatný, Red Zeny to potřebuje. Ježiši, co to dělá? To vyvádí. Tady se schovám. To jsem se nějak já. To jsou česky, pozor. Nejsou. Co, když pojď tady rovně, jsou česky. Česka. Co to je? Česka. Tajná. Ty, tak, dej si. Hej, není zlatý, česplet lepší než normální. Jako než ten, co není. Máš? Máš přilobici, kámo, nemáš. Nemáš. Jaký máš nejlepší meč? Dřevěný. On není lepší zlatý. Ne.
To je stejný. A musíš se podívat na ataky. Na hráč. Kámo, hráč. Tě budu hlídat, jo? Sundám. Má, má TNTčko. Neříkej. Tak, pojď, bouchni. A další. Dobrý. Bouchni. Hej, srabek umřel, dobrý. Jdu si pro mě. Fakt. Kámo, deathmatch. On měl flames. On měl flames. Kámo, flames. Kecáš. Nekecám. Oh, to máš vyhraný. Kámo, možná. Ty dáš, pojď. Pojď 30 second deep match. Pojďte hoši, zabijte se vy dva a pak půjdete do mě, jo? Co pojem, to nevyhrám. Nemám. Kámo, to nemůžu vyhrát. Můžeš. Tak běž to... Jedna deep match, chráním tě. Jej, oni jdou do mě, proč? Já uteču. Nechoďte do mě. Co jsem vám udělal? Ne, ne, prosím, ne, teď nic nemá, oh karambo, ne, prosím, dobrý, hele, jaj, druhej, jaj, takhle tě sám, tak to jo, no, kámo, 9, nevadí, seká jsem to strašně neuvěřitelně moc, hej, ale ty vogi, ty takhle tě sám, kámo, vidím tě, pojď lobičko. Ne. Jaj, tak to si... Pojď na Annihilation. Počkej. Kto? Ne, to nechci, promiňte. Natáčíme. Čusík, busík, auto, busík, zmoklá houba. Jsem tady na server game team s tím Leiderty'm. A Leiderty. Kde seš? Háj. Jdem na parkour. Jo? Jdem na agar.io. Kde seš? Tady, pojď. Na server kam? Tam na těm. Jo. Ty na jakým seš lobby? To je jedno, k server kam. Já tě nevidím. No. Pšt. Dobrý. Natáčíme. Kolik nás je? Jsi se mnou? Snad. Jo. Dám, že nás je málo, tak zatím